nástavek chodí tady mezi námi štíhlý muž s bandaskou, s takovým krásným burčákovým okem. Takže kdo bude chcet, přihlaste se, on dá, je fakt vynikající. Je to z Mopru. Ano, a do sluchátek se mi dostalo, že měl slad 24 stupňů. Takže kluci z Pasohlávek. Kluci z Pasohlávek vedou ligu, takže doufám, že oni ukážou, co v nich je. Poslední úpravy, sluníčko nám vysvětlo, takže jdeme na to. Všecko v pořádku a můžeme na start. Pojďme, pozbuzujeme. Pojďme. Super, 17,97.